Po zimní přestávce se opět hlásí Fortuna Liga a soutěžní zápasy. Po zhruba dvou měsících opět zavítáme o víkendu do Cinobo Stadium, kam v sobotu přijedou Teplice. Já si myslím, že my jsme měli naprosto ideální podmínky vzhledem k tomu, jak to v Česku vypadá, co se děje s počasím a tak dále, vzhledem třeba k tréninkovým podmínkám, které máme tady, tak si myslím, že jsme tu zimu přežili výborně, měli jsme skvělé podmínky a naprosto na profesionální úrovni a tam si nemáme ani na co stěžovat, ani co vymýšlet. Prostě ta příprava za mě byla v podstatě dokonalá, ať už logisticky, tréninkově a i zdravotním stavem těch hráčů a to všechno, co jsme měli k dispozici, měli jsme skvělý utkání, takže všechno až na drobný detaily třeba z toho zdravotního stavu některých hráčů, který naštěstí byli lehkýho hrázu, tak všechno proběhlo výborně a já si doufám, že tak, jak probíhal těch zhruba 5,5 týdne, tak že si přeneseme samozřejmě do té jarní části, do začátku ligy, který, nebo obou soutěží, který odstartují tu jarní část. A samozřejmě tak hráči se těší určitě na jarní část, protože skončili ten tréninkový drill a začínají zápasy. My se těšíme taky trenéři, samozřejmě pro nás přijde to stresovější období, ať už třeba teďka vybírání té základní sestavy z toho portfolia hráčů v té formě, které jsou. Ale samozřejmě všichni se těšíme na fanoušky, na ostrý zápasy a na tu atmosféru, kvůli který to všichni děláme. A samozřejmě už vyhlížíme to první ligový kolo, tím, že začínáme doma, že máme možnost hrát před našimi fanouškama, dlouho jsme tady nebyli a hned v zápětí vlastně hrajeme dva šlágry jedné části, takže my se těšíme samozřejmě obrovsky a asi se všichni už těšíme na vyhřívanou trávu. Jsem spokojený hodně, myslím si, že jsme otrénovali všechno, že jsme otrénovali dobře, měli jsme dvě zahraniční soustředění v teple, takže to bylo super, měli jsme skvělé podmínky, takže z tohohle pohledu to bylo dobrý a z mýho hlediska si myslím, že to taky nebylo špatný, že jsem tam ze začátku měl nevím, 2-3 dny, co jsem vynechal, ale jinak jsem vlastně otrénoval úplně všechno, takže jsem spokojený. Já si myslím, že příprava proběhla v pohodě, my jsme vlastně skoro celou přípravu byli v teple, takže to nám určitě prospělo, mohli jsme trénovat na přírodní trávě. Teďka tady pár dní jsme měli horší podmínky, protože jsme hodně cestovali po Praze. Trénovali jsme, kde se dalo, když to řeknu, ale teď už se zase budeme na přírodní trávě a takhle bych to zhodnotil, tu přípravu. Já si myslím, že to bylo super a i z mýho hlediska, já jsem se cítil dobře a určitě nám prospělo to trénování v teple. Utkání s Teplicemi má výkop v sobotu v 17 hodin a slavisté se nemůžou dočkat, že konečně po 5 přípravných zápasech vyběhnou do ostrého duelu. Každý ten zápas je výzva, ale hlavně pro nás je důležitý hlavně dobře začít, aby jsme získali ještě další sebevědomí a aby jsme potvrdili svou sílu, takže samozřejmě se hodně soustříme na ten začátek. Já se na to těším hodně, hlavně, že první zápas začínáme doma, kde doufám, že bude hodně fanoušků a v tom prvním zápase nám pomůžou, který je důležitý, aby jsme dobře odstartovali. A zase už tady čekám výhru, prostě budeme se snažit o 3 body a i v dalších zápasech se budeme snažit dál. Mně by bylo nejdůležitější na konci té sezóny, kdyby, jak už jsem o tom mluvil, kdyby jsme se jako sportovní úsek dokázali a vůbec celý klub prostě posunout o pár procent zase směrem dopředu na té cestě, kterou chceme. To znamená, aby nám třeba přibyli fanoušci na stadionu, aby my jsme udrželi tu úroveň z toho podzimu, ať už výsledkovou nebo herní, a fotbalovou kvalitu, aby jsme třeba měli ještě víc střel na bránu, víc rohových kopů v tom zápase a tak dále. A s tím já bych byl spokojený. Nejvíc to je takový cíl, za který můžu já jít a já ho ovlivnit. A na tom jsme všichni prostě společně dělali a samozřejmě jsme ve hře, když budu mluvit o Česku, tak jsme ve hře prostě ve dvou soutěžích a s ambicema, který ten klub má a s cílema, který má a s kádrem, který má k dispozici, tak je prostě naší povinností zabojovat nebo v našich silách zabojovat o úspěch ve dvou těch soutěžích. Severočeský soupeř je v tabulce na 8. místě a z posledních 8 ligových zápasů prohrál pouze 2 utkání. Teplice jsou vždycky nepříjemný, myslím si, že mají dobrý kádr, ale ta změna trenéra jim docela pomohla, myslím si, že tam pak vyhráli snad i na Spartě, takže samozřejmě tým je to kvalitní, ale
my musíme koukat hlavně na sebe a předvíst to nejlepší, co v nás je. Nevím, i ten první zápas si může nahrávat prostě, že budeme třeba trošičku rozehraný nebo tak, nevíme, co od toho čekat, takže do toho musíme jít naplno a snažit se ty tři body prostě urvat za každou cenu. Hned po zápase s Teplicemi čeká sešívané skutečně těžký program. Domácí duel Evropské ligy s Henkem, šlágr ligy v Plzni a následně hned odveta v Belgii. Ten začátek je strašně důležitý, dávám to sebevědomí do toho dalšího zápasu a těch zápasů je tam hodně, takže hlavně hned druhý kolo máme Plzeň, ještě předtím máme Henk, takže těžký začátek, ale těším se na to. Já si myslím, že my jsme na to zvyklí, ale musíme to teďka potvrdit v těch, nevím, čtyřech zápasech prostě, že to chceme hrát a že na to máme. Utkání s Teplicemi začíná v Cinobo Stadium v sobotu od 17 hodin. Před i po zápase navíc můžete zakoupit stupenky i na domácí zápas Evropské ligy s Henkem. Doporučujeme jejich nákup nenechávat na poslední chvíli. V tradičním magazínu Poločas najdete při utkání s Teplicemi rozhovor s Alexem Králem, bývalým hráčem Severočechů. Všechny důležité informace pak jako tradičně najdete na našem webu nebo sociálních sítích.